dávných časů mýtů a legend, kdy teplouši byli malicherní a stíhali lid svou trápami. Pouze jeden teplouš se dokázal postavit jejich moci. Měl péro, jaké svět předtím ještě nikdy neviděl. Nosil ho totiž za kloboukem. Byl to totiž Herkules. Čaute kluci, všimli jste si něčeho nového? Nepřipadám vám trochu hezčí? Ty vole, ty jsi Ani jeden nemáte pravdu, zkuste to znova. Ne, Pipku, nové kozy nemám. Však ty máš nový ksicht, ty vole. Držu ho, Pipku, nester mě, Pipku! Však Pipek má pravdu, vypadáš jak ti dva buzeranti venku. Venku? Ty vole, to je Herkules! Taky fékal před naší stanici, tak to jako vůbec. Zavři tu opití šlapku, Pipku. Držu vám věž, Pipku, kurva! Nemáme furt, Pipku. Herkules. Máš zaplacené ještě půl hodiny. Herkules pusu. Velkou. Na ptáka. Jestli chceš pusu na ptáka, zaplať kauci. Herkules nemá peníze. Herkules nemá peníze. Ty špatná děvka. Herkules najít novou děvku. A hezčí děvku. Chlupatější hlavně tam dole, no? Herkules mi to nesmí udělat, Herkules mě musí šukat. Herkules nemá peníze, tak ahoj. Hajzle. Haha, Pipek má pravdu. S tím novým ksichtem to trochu posral. Držte huby! To je zase Herkules? A s kým to tam je? S opičí Pamelou, zavři je. OK, já jsem jí sáhnu na piču. Fuj, to je svrat, to je Rigol do piče. No a ty jsi tady za co? Za šukaní s Herkulem. No kurva, mě říkal, že prý nemá peníze. Já jsem laciná, kurva. Teďka jsem se rozhodla, od teďka budeme jenom kamarádi. Herk mi slíbil, že si mě veme, a jestli ne, tak si to hodím. Tady se někdo zamiloval. No a? Herkule, tady máš peníze a prosím tě vytáhni odsud jednu z těch kurev, bo to tu face smrdí. Herkules mít venku milenku, ne kurvu, milenku. Herkules už nedupat kurvy, Herkules se bude vdavat. Dobré teda, takže jednu pustíme a co chceš dělat teda s tou druhou? Zabit, jedem v šampuso. Dobré. Co to píšeš pěkného? Závěť, Herk mě nechce. Banány odkazuju Čitě, Robertka Tarzanovi a Kseni odkazuju všechny mé podprsenky. Já chci šampus! To je ale buzna. Proti tobě je to stejně úplně hovno. Piču si. Miluju tě. Herku, proč jsi mi tak ublížil? já jsem tě miloval. Kurva, v tom šampusu něco bylo. Moje bříško má pochva. Ministerstvo zdravotnictví varuje. Alkoholici umírají předčasně. Píp, amen, píp. Byla to stejně, kurva! Víš, přemýšlel jsem o tom hodně a miluju tě a chci si tě vzít. Chci s tebou strávit zbytek svého sexuálního života. Herkules říct ano. Fuj, hovada! Co to říkat? Máš krásný fous, vypadáš jak Zeus. Táta. Registrované partnerství nám včera povolili, takže můžu oddat tyto dva zasrané teplouše. Blázne! Bereš si toto vedle tebe? Herk říkat ano. A ty to si bereš tohoto tlustého starého píčuse? Ano. Toto je nejprobabilnější svatba, jakou jsem kdy já v životě viděl. Dílo zkázy bude za okamžik dokonáno. Nasaďte si kondomy na ruku na důkaz teploušství. A to s tím mám dělat? Dej ho na prst. Dobře. Těma šprckama na rukách vypadáte jak vyhulení čuráci. Sudejte ty buzeranty! Vypadá to, že budete ve světě oblíbení. Doufám, že hodně brzo zdechnete. Kněz je Divář! Děkujem, jste báječné publikum. Ukončuji schůzi. Těpéro, buzíci. Ty na to můžeš! Oškliva číčo! Kvůli tobě je z mého kluka buzerant! Herkules. Oh yeah, motherfucker, I'm gonna kick your fucking dairy air, yeah.
You broke the rules. Now I pull out all your pubes. Herkule se udělal. You mother